Díváte se na vlajkovou loď Asusu pro tento rok v oblasti přenosných počítačů. Je to Asus Transformer Book Xi T300. Je osazen 12,5-palcovým displejem, který má rozlišení 2560 na 1440 bodů a k dispozici bude i levnější verze s Full HD displejem. Samozřejmě je to dotykové IPS-ko. Jakmile je v názvu Transformer a jedná se o věc od Asusu, tak znamená to, že máme tady zařízení s odtrhávacím displejem. Takhle se to připojí jednoduše ke klávesnici a už toho je klasický notebook. Můžete si všimnout, že tady jsou sice kovové kontakty, ale ta klávesnice je připojená bezdrátově. Kov je tam pouze pro mechanické zpevnění. Tady v rohu klávesnice můžete právě spatřit tlačítko pro zapínání, vypínání Bluetooth. Jinak je ta klávesnice celá rozměrná, právě vzhledem k tomu rozměru notebooku umožňuje pohodlné rychlé psaní. Možná mi teď tady po prvním osahání přijde trochu hlučnější, ale tak teď ještě na hodnocení finální příliš brzo. Tady je takový malý nouzový touchpad, kdybyste potřebovali kurzorem zaměřit něco přesněji, jinak pochopitelně se tady spoléhá především na ten dotykový displej. Ten stroj je velice lehký a tenký. Ten samotný tablet váží pouze 720 gramů a dohromady takhle s tou klávesnicí stále zajímavých 1420 gramů. Když tablet odděláme, všimněte si, jak je velice tenký. Má ploušťku pouze 7,6 mm. Větší za to osazením Core M procesorů. Jsou v nabídce dva, jeden méně výkonný, jeden více výkonný, 5i71. Verze se tedy budou lišit jak procesorem, tak rozlišením displeje, ale taky je osazenou pamětí. K dispozici bude 4 nebo 8 GB RAM, dále pak 64 nebo 128 GB úložiště. Ve výbavě dále najdeme úsporné Bluetooth, no a samozřejmě také Wi-Fi, které trochu zamrzí, že není AC-čková. Konektorová výbava, ta je trochu chudší a hlavně minimalistická, co se týče rozměru. Máme tady malou USB 3, potom také micro HDMI a audio konektor. Na druhé straně pak už jenom napájení a tady dvě taková podlouhlá tlačítka, která se budou hodit v tom tabletovém režimu. No a to je všechno. Takže toto je Asus Transformer Book Xi T300. Jak se ještě všimněte, že povrch toho notebooku je matný a lehce nám na tom ulpívají tisky prstů. Ale celkově to působí hodně pěkně a myslím si, že toto se Asusu docela povedlo.